jsme u bodu 34 zřízení veřejných toalet na Praze 11 a poprosím pana Vašíčka o velmi krátké úvodní slovo. Ano, budu respektovat, že už úředníci potřebují domů, a my také určitě jsme toho Mikuláši přetáhli. Takže jde prostě, víme všichni, o čem se jedná. Jedná se o veřejné toalety na Praze 11, každé město si zaslouží toalety. A ten návrh usnesení, který předkládám, mnou to řeknu teď na úvod toho bodu, tak je. Zastupitelstvo městské části Praha 11 žádá radu městské části o zjištění finanční náročnosti na realizaci a následnou údržbu veřejných záchodků. Za druhé ukládá vedoucímu odboru životního prostředí navrhnout vhodná místa a vhodný den na umístění jednoho až tří veřejných záchodků na území městské části Praha 11. Takže ten požadavek je takový vstřícný, aby se o tom mohlo začít rovnou jednat a v letu až se bude schovávat rozpočet, abychom případně věděli více. Termín, pojďte mi, do kdy? Jo, termín, dobře, 31.3. Děkuji, že jsi nechal poradit. Tak, děkuji za úvodní slovo, uzavírám diskuzi, předpokládám závěrečné slova. Nech se ta, pane Vašičku, návrhový výbor, prosím. Máme jediný návrh usnesení a je to ten, co nyní přednesl pan Vašíček, jenom doplním termíny 31. března 2020 pro oba dva ty ukládací body. Tak, děkuji, bylo to přečteno, všichni víme, o čem budeme hlasovat, pojďme hlasovat teď. Číslo 80, pro 23, proti 0, zdrželo se 6, nehlasovalo 5, návrh byl přijat.